Juta! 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 Tate, nevím. Juta! Tak teď nevím já. Juta! Majorčí, nerad. To je juta. Juta, druhá juta. A to je, je mu červená. Hočiš. Děkuju. Nebyla by tam večeře, pane Steinhauser? Večeře? Jsou tu dvě starší a mladší. Ale není tu kuchař. Hron do police. Hron do police, to tam nemáte ani kroupu. To bych se musel podívat. No, já se budu podívat. Ale. Je to jenom buchta, pane Dvořáče. A to nic. A olomoucký varzík by si nedal? Varzík? Na jach? A ať je tady Heinz Zweidrei? A dvě pivíčka? A single, pane Patrik? Mám jen 10 grmela a 11 čuhel. Pane Lorenz, unesu to. Oni jsou pače, pane Steinhauser. Portuzar! Jednoho grmela, pane Steinhauser. Už vidím. Ha! A i za lužánky. Jsi byl někdo? Augustin Mareček. Celý sál, že prý přijde. Ale kukleta mu nasadil šroubek do hlavy, tak zůstal doma. Aha, jeden. Je to uliční. Uličník. Hoši. Šel jsem přes Koperec z Julců. A tam je jak je Pernicová chaloupka. Uklímeš. Tak tam sedí krejčí Pavel Lidspálek s cihláčem Magdere. A tropí si tam země pospěch. Co? Jo. Ten Beránek Lidspálek, Hoši, si tam země tropí pospěch. Ne čoupek, ale pospěch. Co? Tak jsme jednu křat, ne? Holonkový. Říkal jsem mu, že mu dám bombu. Pak, že mu nasadím Bicana. Ale pak jsem si řekl, ty Cyrile, jsou dva. To by byl takový dobíjáš, ty ve. A pak jsem si řekl, Hoši, je svoboda, tak ať si žvatlá, co chce, paduch jeden. Ne? Ale Hoši, proč jsme se tu sešli? A zdraví. A zdraví. A rád, cena. Děkuju, pane Steinhauser. Super. To je grná. Ten Tvácek, jak bude čapka. Čapka. Tak. Ten nám zarůstá s otrbou a zelenkou, Hoši. Tak na to použijeme pacandu. Počkej, to je to, co to je pacanda. Pacanda? To je taková menší švancara. Hoši, tak to by šlo. To by šlo, ale já si myslím. Hoši, dost, Maruši. Dost, Maruši. Nejde o oklešti. Tady nejde o to, jestli nám tam roste Petržela nebo Zelníček. Ale Václavíček tam roste, pane Lacina. Ještě, Maria, pane Steinhauser, vy furt si vaším Václavíčkem. Hoši. Vždyť my jsme v nejlepší Petře. Dost bylo hole. No, to mluvím s tebou, Mario. No jo, s tebou, hole. To je škoda. Ty jsi silný jako husár. Ty jsi odolný jako vojáček. Já jsem tlustý jako prase, hlubo. Kdyby se nás takový Hoši sešlo víc. No. A kolomazník nám půjčil Miču. A co? Kostelník kolomazník? Ten je on byl křižník, nepůjčil ani popluhár. Pořád nevím, kam míříte, pane Lacina. Rovnou mezi tyče, pořáček. Napadlo mě vytvořit fotbalový klub a dát Julianákům pořádný kotel. Na to nás není dost. Tak aspoň to tuhle. Vy jste hlava, pane Lacina, teď jste udeřil na zuben, však my bez ta nemáme co dělat, no tak o chvíli volná budeme čutat a potom se těm Julianákům dostaneme na kobylku. Pořád nevím kam, pojď. Máte tady utržený knoflíček. Jej. No jo, To jsem asi zase ve mlejni zavadil o šustr. Je, to se tam moje zase rozčílí do bělák. Hoši, já se vám
neznám. Ona ta moje Janečka, to je fajn holka, ale ona umí být někdy takovej rabušit z toho. To umí. Víte, jak máme na střeše ty došky? Takový ten střeštík, tak. No. Tak tam si vám udělala hnízdo síkora, nebo tová kapka, nebo křivánek, nebo vinák, tady, hamrány. A schodilo to všechny čtyři došky. Ne, hej. Ale celou doškovou, ještě, že ta drží. Ale starší. Hoši, ona normálně otočila oči v sloup, jo? A já jsem od ní ale okamžitě dostálek, ale takovýho harašta. Vyšurala mě na korník, mezlík do ruky a mazora na hrubek. Hoši, to bych nepřádal ani nejlepšímu příteli své ženy. A že mě ten pešek káděl, ale leze ke mně. Hoši, ale to je úplně cipro. O co teď jde? Teď jde o to, kdo by s náma do toho futbolu šel. No, chlapí, a co ten mladý? No, ten jsou nám. Ale ne. Počkej, taky ten vysoký, pěkný, Polák. Ne, Polák, ne. Polák! Polák! No, Polák to tě jsem trhal k pohledání. Trousil jsem sice po štílplace, pálník jednu šanci za druhou, polínek jeden. Počkej, ale ta jeho pravá valnoha. Ta jeho levá švejnoha. Hoši, ten již vystřelí, to vám je taková kalouda. To se vám až doma odcese Jarušek. Až osobně jej. Přeček si ji nenecháme utéci, ne? Hoši, a ono to půjde. A ne! Hoši, zatím je nás jenom hrstka. Ale když se nás sejde víc. Za chvíli určitě dorazí aj kolomazník s prosíkem. A budou prosit, abychom je vzali mezi sebe. Chlapi. A co my? No ještě uvidíme. Pohoši, ať je to jak chce. Alešnajhauser, tři srbský. No srbskou nenalívám. Tak záleský. Tak hoši. A doma jsou pustu.